pracovat s kusem skla, tak taky člověk, který úplně neví, co bude tím konečným výsledkem. No tak já bych řekl asi tak, že největší kus je těm věcem nevěstí. Protože samotná hudba, jako ať už šáhnete kam chcete, tak má takový šanci, že jo. A to samé jako v tom skle, protože prostě stačí, že vidíte, jaká to rolu. A já člověk už říká, ne, než to, to je hezký, říká, já to podepíšu. Jak René Roubíček říká, ten nejlepší kus se vždycky rozbije. A je to taková zlomyslnost přírody, aby si člověk uvědomil, že nestojí nad ní. Ale taky... Já to mám tam je pravdy. No. Zároveň říkáte, že jak něco dokončí, tak hned začnu přemýšlet, jak bych to mohl udělat líp a zajímavý. To znamená, že ale nikdy nemůžete být spokojený. Co byste poradil těm třeba o generaci mladší, kteří jedou tak stěží na dva válce? Tak jdou od toho.